slavnost těla a krve páně byla kdysi velmi populárním svátkem římskokatolické církve. Jeho podstatou je zdůraznění reálné přítomnosti Ježíše Krista jako Boha i jako člověka v Eucharistii. Součástí této slavnosti je klasická bohoslužba, po které z kostela vychází průvod, který nese svátost oltářní, a na čtyřech předem určených zastávkách jsou vykonány krátké pobožnosti. Kdysi velmi populární slavnost se dnes koná pouze v těch vesnicích, kde byl tento zvyk silně zakořeněný. Hlohovec je právě jednou z těchto vesnic a Boží tělo, jak se tento svátek lidově nazývá, zde slaví každý rok. Ale beránek Boží, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení to jsou pozvání k večeři beránkovi. My se nacházíme v Hlohovci, je to vesnice v blízkosti Valtic a dnes jsme zde slavili slavnost těla a krve Kristovi. Je to slavnost, která v minulosti byla velmi populární a vlastně tato procesí, která vy jste viděli, tak se konala skoro ve všech farnostech. Historické kořeny této slavnosti se váží k roku 1263 a jsou spojeny s českými zeměmi. Při pouti českého kněze Petra do Říma došlo k událostem, které vyvrátily jeho pochyby o přítomnosti Krista v hostii. Od tohoto roku se tedy slavil tento svátek na příkaz papeže v celé církvi. Kořeny té slavnosti bychom mohli hledat někde ve 13. století. Konkrétně můžeme i říct, že vlastně podnět k tomu dali tak trochu i české země. Totiž v roku 1263 jeden pražský kanovník šel do Říma, putoval do Říma a zastavil se v Bolseně, to je město v Itálii, asi tak 150 km od Říma. On tam totiž putoval, protože si chtěl ujasnit nějaké ty své pochybnosti ohledně nejsvětější svátosti. On pochyboval, že by v tom kousku toho bílého chleba v té hostii, že by tam byl Kristus. A při té mši svaté, jak lámal tu hostii, tak z ní vytekla krev a potřísnila tu roušku, na které stojí, na které se proměňuje tělo Kristovo. A také i pár těch dlaždic tam před kostelem. No a pochopitelně to se potom dostalo k uším samotného papeže, který shodou okolností sídlil v blízkosti tam, v Orvietu, a samozřejmě ten korporál potom, protože to bylo považováno za eucharistický zázrak, byl přenesen do Orvieta, tam je dodnes uložen a Boží tělo se tam slaví tak slavnostně, jak ho jsme slavili i my zde, trošku v tom tím způsobem ještě víc slavnostnějším. Slavnost Božího těla v Hlohovci byla započata nedělní bohoslužbou, která byla sloužena za některé místní farníky. Obsahem nedělní mše byly rozmluvy, které potrhovaly význam Eucharistie co by přítomnosti těla a krve Kristovi. Pochopitelně v té rozmluvě tam byl potržen význam právě té Eucharistie. Co ta Eucharistie znamená vlastně pro člověka? Že je to sám Kristus přítomný mezi námi, který nás živí svým tělem a svou krví, a my na té cestě do té věčnosti, do toho Božího království, tedy musíme být živeni, nechat se živit tímto tělem, abychom do té věčnosti jednou dorazili. Hlohovecký kostel byl původně zasvěcen Janu Nepomuckému, ale na začátku minulého století došlo k přistavení části kostela a při této příležitosti se kostel také přesvětil. Hlavním patronem kostela je od té doby svatý Bartoloměj. Vnitře kostela byl pro tuto slavnostní příležitost vyzdoben korouhovemi. Ty pak v čele slavnostního průvodu nesli členové místní krojované chasy, následování družičkami, které sypaly květí na cestu. Vždycky vlastně se ta slavnost toho Božího těla snažila udržovat takovým výjimečným způsobem. Konec konců teď už je spousta květin, tak je možné vyzdobit ten kostel velmi pěkně. A potom jste si možná všimli, že i ty družičky měly ty květy, které sypaly takto na cestě, že
zase jako symbol úcty k tomu eucharistickému Kristu. Součástí slavnosti Božího těla je slavnostní průvod, který každoročně vychází od kostela svatého Bartoloměje a putuje ulicemi Dolní Konec a Dědina a vrací se do kostela na závěrečné požehnání. Ten průvod ten se skládá, většinou už je to taková tradice, ze 4 oltářů a u každého oltáře se znovu připomíná to tajemství té Eucharistie, že ten Kristus přítomen zde mezi námi a zvlášť tedy je tam kladen také důraz na přímluvy. A v těch přímluvách se obracíme k Bohu za to, aby byl k nám vlídný, k té obci, ve které žijeme, aby nám dal úrodu, aby nás chránil, aby chránil naše rodiny a tak dále. Takže v tomto je ten průvod takový zvláštní, že u každého toho oltáře jsou tyto přímluvy. Čte se tam také určitá pasáž z Evangelia, která se právě hodí k té Eucharistii. No a následuje vždycky to závěrečné požehnání. Závěrečné požehnání směřuje ne na přítomné účastníky slavnosti Božího těla, ale také na celou obec a kraj, ve kterém žijeme.